Okay, takže jsme teď tady na Gutovce, tady se zmrzlým s Dendou, kterému je teplo. Má tady sádřičku a libovou rukavici. No. Co ty na to řekneš, Dendo? Na co? Na rukavici nebo ruku, vole? Na všechno. Engr. Je to vypičená m***ka. Ne, to nemůžu mluvit prostě, to je na hovno. Nemůžu mluvit prostě. Ne, nesmíš. Ještě teda, aby jsem tady k tomu řekl, tak určitě bych byl moc rád, jestli koupíš můj merch na Skůčopu. Je tam velká sleva, asi 20%, takže okolo 5 kg tam sežete skvělou mikinu. Za asi 700 Kč tam seženete krůnek, který tady teď nemám na sobě, jelikož bych správně měl na koloběžce jezdit tadyhle s mikinou mýho sponzora, čili pro Scooters Global, takže taky určitě doporučím nějaký díly se od nich koupit. Jsou to levní díly, určitě pro začátečníky úplně skvělý díly na začátek. Takže určitě doporučuji. A co teda v dnešním videu budeme dělat, tak tadyhle se Zdeňkem a klukama budeme vlastně hrát takový call the shots, že Zdeněk mi bude říkat triky, co mám dělat, a já na ně budu mít vlastně dva pokusy na to, abych je dal, a když je nedám, tak mám jedno písmenko, hrajeme na tři písmenka a jakmile tři triky teda nedám, tak končí tady to video. Tak jo, už to nebudu nějak kecávat, jdeme teda začít a jdeme se Zdeňkem callovat nějaký triky. Let's go. What's up, dejte čemu odběr a like. Jo! Woohoo! Jen tě všechny zdravím. Jo! No tak a tady drako má co vyzerám tady heavy buttercup půjčku teda. Vy buttercup? Tak to jasný, ne? Extrémní šílené. Ty kokot. Ty vole. Já ho tady rošivám, vole. To budu muset hrozně pípat. To nevadí, to bude vrda aspoň. To bude vtipný vrda. Dá se s tím točit, vyzkoušej to. Tak to vyzkoušej ty, ne? Jo, a podepíšeš mi kouvičku. OK. Jak podepíšeš? Jo, jo. Jdeme teď dát vip buttercup tam v tom rádiusu. Mám tady takhle nasazenou kapucu, protože je pěkná zima a pak budeme podepsat tady cápečkovi koloběžku, jak si to přeje. Takže jdeme začít tím vip buttercupem. Libově. Hodně fešně. Taková rozehřívačka, víš co? Hodně fešný ještě, týček. Ještě jako musíš se nějak rozehřát na nějakým triku, že? Kolně mi ty trýček. Co mám udělat za trik? Fionbi. Tak slyšeli jste to? Mám dát Fionbi. Takže dám to tamhle v tom rádiusu. Dělej, dej to. Čau. Vidím, že tady seš ready, ty vole. Tak jo. Takže já tady Mackovi. Kolnu tady flípek přes růžek a pak tady front fisty tady na tom, tady na tý berínce nahoře. Okay, Libovka. A pak dáme něco na bedně ještě do serky? No něco tam vymysli, sám klidně. Tak já tam něco pošlu, víš tak co? Jo. Možná trošku jsem změnil pravidla tady toho, nebudeme hrát na žádný tři písmena, prostě z někým bude kolovat triky, já tam budu přidávat do toho třeba nějaký tričky a prostě dáme to jen takový chillovej, prostě seš tady na Gutovce. Pozitivní vibe, víš co, tady, že tady se zlomenou rukou a rukavičko, víš co. Libová, prostě rukavička. Máme se skvěle, víš co, tamhle chry jsou nějaký skvěle. Depresa. Vůbec. Depresa. Jako něco na sedmičkách vymyslel. Já bych tam něco poslal teda jako. A co tam chceš teda vidět? Já bych chtěl vidět lipo. Abych dal něco na step up teda. Ty má nějakej 3-6 barvy bar třeba? Ok. Takže 5-6 barvy bar. Chyboval tvůj trik dobrý teď. Ale bylo to dobrý. Čekal jsem to horší a bylo to celkem na pohodičku. O, k tomu díme nějaký další triček teda jako. Tak tady pro Mácu vymyslím tady přezítku něco. Frombríčko třeba, viď? Ok, tak dáme tam frombríčko. Jo. Yes.
Takže má co, mám tady pro tebe jako bombičku teda jako. No. Tady uděláš nějakou vaničku felku, pak tady jako pojedeš a uděláš flare tady do feky a do účka dáš nějakou serku. No, tak zkusím to, víš co, když tak to prostě odsvičím a nedojedu do účka. Jdeme na to. Libovka, vole. Kámo. To se mi moc líbilo tady, ta serka. Dobrý, vole. Dej mi pěst tady na zlomenou. Tak, tak to má být. To víš, jak jsi vždycky říkal, tady jsi monster, když to dáš tomhle, tak se to dá. Tady jsi prostě profík a tady jsi prostě big boss. Tak jdeme změřit, jestli jsem pro nebo dragon. Yes, tak, tak to chry si čekuj, já to budu točit, tady. Tak já si myslím, že už kolování by bylo dost, tak se přesuneme dáme do miny a dáme tam nějaký lajničky chillový a pak už to pomalu ukončíme, tenhle ten rychlej shred vlog, víš co, tady se s Daněčkem. Ještě tak, Zdaněček se blíží 10 000 sledujících na Instagramu, takže určitě mu tam nahoďte follow, bude rád. A mě taky, když tak můžete nahodit ten follow, protože taky se blížím pomalu těm 20 000, takže taky budu moc rád. Já mám taky kousek 10 000, chybí mi už jenom 7 000. Jo, jsi tam. A jsou to prostě bojci, který nejdou překonat. Yes. Tak jdeme šradit mini rampu. Nejdřív dáš tady to 5Včko na dragou. Tak dobře, jdeme 5Včko. No, tohle. Libově. A to bylo Libový krv. Co nám k tomu řekneš? Libova. Diagon. Diagon. Ty jsi jako hrozný dragon, ty vole. Děkuji, že jste mi dal dokoukal až sem. Nezapomeňte mi nahodit follow na můj Instagram pekarek.maty. Samozřejmě sem nahoďte odběr, komentář, zvoneček, víš co. Víš jak to chodí. Doufám, že se vám video líbilo. Já jsem rozmrdaný, je mi zima a jdu domů hrát Minecraft. Tak jo, díky moc, čus. Keca, jdeme hrát Forzu. Zdar. Woo!